Nedostaneš to změny. Já vím, ale to, jestli si jdem. To budeš jde ukazovat. Na YouTubeko. No to víš, že jo. Prostě, máš mě rád? Ne. Jestli ne, tak zvini na protest, zvini ruku. Zvedám. Máš mě rád? Jestli ne, jestli ne, Zvedám ruku, ale vidíš. Dívaj. já tě mám rád. Já tebe taky, ale jako kamoča. Je tebe taky. Můj klub bude mi kurlu. Chceš mě? Ne. Tak na protest zvini ruku. Zvedám. Zvini ruku na protest. Zvedám, ty ti mávám. Já to nevidím. Nesem mi doleva. To trápím. Jo, no. Chci jít rozvázat? Ne, dobře. To se dostaneš. Časem. Tak se zvini. Tady mám nože. Tady máš lžičky, vidličky. Že by vidličkou, jo. Potřebuješ nůž? Ne, dobrý. Mám to pomalu. No to. Můžu jít za tebou na chvíli? Ne, to je dobrý. Půjdeme spát? Ne. Pojď spát. Ne, mám tě rukou, to je dobrý. Myslíš mě? Nechci. Já bych chtěl už jít spát. Tak jdi, ale sám. Nemám rád svázaný kluky. To ruku tam nedám. Pojď za mnou. Nemůžu. Tak mám ještě, jako roky, mám ještě dva svázaný Ale teď. říkal, že se z toho dostane, že? Čekal jsem, no. Ty vole, ty jsi mě to stále víc jak mu. No. Píče, rozvažte mě někdo. Vezmi ten cuk a rozvaž se. Já ti poradím. Vezmi ten cuk, tady, těma prstičkama a no, tam a roz... Čím nedám vojsku. Ne, Krvenou ruku. On se pořeže, vole. Ty nemůže, ale nedostanu. No, Si to podřeže ti žili, nechají, si no. podřeže žili, tak možná, vole. Čím by se ti nožem to vlastně dostal? Ty si tak nechtáš ten růz akorát. Já vím. Musí být spontánní. Nech ti o život. Pojď na Nebo světlo, pojď na o světlo počestnost. aspoň, pojď na světlo. Co chceš do ruk, vole? Pozor, jak nespadne. Jako, až si něco neudělal, ty jo. Tohle bez nože. No, to jak nejde, vole. Čas nemůžu ani tak dost tohle, no. Víte, rozvažte mě někdo. Miloš. No, už mi to napadlo. Už mám úplně odkryvený ruce. Vezmi tě bez ruky, jo? Neboj. Pích ho dozadu, vole. Čipko, jak jsi to ještě svázal? Kámoš, já sváže lepší. Milence. Máš to až na hlavě, tak. Ty pusno jedna, vole. Počkej, buď to nemáš? Ne, on tam udělal víc těch suků. Nenatáči to.
Kurva, baterie je skoro vybitá. Když se na to hajzla, ani to tam.